Mato, co to máš? Nůž. Ty potřebuješ nůž? Lukášku, nůž? No to ne, to je na zuby. Ty potřebuješ nůž na otevření toho balíčku? Tady máš nůž, hodně na otevři to jeden nůž a druhý nůž, Lukášku. A přitáhněte ten balíček dopředu. No ukážte, co tam je, kluci. To je... No co tam je, kluci? Tak pojď, otevřem to. Podívejte, musíme si přečíst, kdo to posílá. Podívej se, to posílá teta Radka. Luky, umíš říct teta Radka? No tak pojď, otevřem to tady. Hele, tady už je to otevřené. Musíme tady, dívej se, Luky, takhle. Já ti pomůžu, dívej, řezi, řezi. Papuče. To jsou papuče. Maťo, dívej se. Amu. Co to je? Papuče. A heleme se, co to je? Andělíček. Maťo. Tam je teta Radka, zamávejte na tetu Radku. Zamávej na tetu. No zamávej na ní. Řekni ahoj. Maťo, umíš zamávat na tetu Radku? No zamávej, Luky. Tak pojď, pojď se pát, co tady je dalšího. Dívej, Lukášku, to není všechno. Podívej se, tady je plná krabička věcí. Co to je? Prasátko. Prasátko? Ne, to jsou dvě prasátka. Kolik je tam prasátek, Lukášku? No, kolik je tam prasátek? Maťo. Maťo. Kolik? Tři. Ne, dvě. Co to je, kluci? Co to je? Maťo, tady jsou dva pejsci. No to jsou mi věci, dívej se, Luky. Luky, hele, koko bere papuče, dívej, Maťo. Lukáš, dívej. Maťo. No není to úžasné? Musíš ho zmáčknout na tu pacinku, dívej. Tady, tady, Luky. Tady. Tady. Vaška. Tady ten pejsek nedělá nic, to jenom tady ten. No to je krás. A každý máte jednoho pejska, Maťo. To je tvůj a to je Lukášku. Zamávej na tetu a řekni děkuju, teto. Řekni děkuju. Maťo. Tak co s tím pískem? Ještě. No tak to pust ještě. Maťo. Jej. Já se kotnu.
O, Łukasz, i to twój pejsek? Dogi. No, dogi. Dogi. No to to Radko. To jest harmonika? Co to jest? Dam, dam. To není dam, dam. Víme, co to je. Svíčka, zapalíme to? To je sůl. Chceš to zapalit? Kam to můžu postavit, Mati, na stůl? Kam to postavit na stůl? Sám to postav na stůl, pozor, dali, jo? Postav to vedle toho koníčka, tam. Tak. Jeee, to je krásné, Maťo. Hele, tady ještě něco je, kluci. Tady ještě něco je, hele. Wow! Co to je? Slon. Slon? A jak dělá slon? No teto Radko, ty jsi nejlepší teta Radka na světě! Papa teto Radko! Tam je teta v tom světělku, vidíš? Ona se na nás kouká. Teto, ty jsi ta nejlepší teta na světě, že jo? Řekni teto Radko, I love you! Marku, řekni I love you. Dívej. Teď Maťo, dívej, Luky. Tak to tady bude hrát. Váděk, ne, Maťo. Co děláš pojistem? Ty nemůžeš žádat vaci. Teto Radko, děkujem za prázdná. Tak a tady nám teta Radka píše dopis, teta Radničkin, to bude asi teta Radka, hele, dívej se, to je teta, teta je Mimi. Není toto teta? A to je jasný ten Met. Dívej, kdo to je? Met. Met. A to? Metka. Kdo to je, Maťo? Ukaž teď, jak umíš tancovat. Děkujeme moc krát.